Po dobu 12 let, od roku 1933 do roku 1945, byl Adolf Hitler vládcem Německa. Výsledek? Světová válka, genocida, 50 milionů mrtvých. Na konci války jsou nacisté zneškodněni, ale ne všichni. A tak začíná hon na nacisty. Ti, kdo unikli trestu jako Liška z pařížského gestapa, Barbie z lyonského gestapa, byli pronásledováni na zemi výjimečnými lidmi, jako byl Rakušan Simon Wiesenthal, který přežil koncentrák, nebo mladou Němkou, jež odmítla zapomenout Beatou Klarsfeldovou a jejím manželem Francouzem židovského původu Sergem Klarsfeldem, který prošel stejným peklem. Osamoceni ve světě, jenž chtěl zapomenout, bojovali neústupně a statečně i přes hrozby a atentáty. 60 let pořádali hon na nacistické zločince ve jménu spravedlnosti a paměti. Na přelomu 60. let získalo Německo opět svou svrchovanost, usmířilo se s Francií a vykročilo směrem do Evropy. Skutečnost, že Charles de Gaulle je dnes s vámi a je tak srdečně přijímán, dokazuje, že naše dva národy si od nynějška důvěřují. Studená válka měla za následek opětovné vyzbrojení Německa. Bývalí důstojníci Třetí říše vytvořili novou armádu a už jim nelze cokoliv vytýkat. Osamocený Wiesenthal se může zabývat pouze svou sbírkou známek. Ale podivuhodná náhoda znovu obnoví jeho aktivitu. Přítel sběratel mu ukáže vzácný kousek z Jižní Ameriky na obálce s adresou, která Wiesenthala uvede na stopu Eichmanna. Je v Argentíně. Síť bývalých vězňů jej tentokrát nalezla v Buenos Aires. Ale nemůže být ani řeči, že by tuto informaci Wiesenthal předal Němcům. Nic by s ní neudělali. Adresa putuje do rukou izraelské tajné služby Mossad. Izrael chce Eichmanna živého. Mossad zahájí operaci. Sám velitel Mossadu, Isser Harel, velí komandu, které Eichmanna dne 11. května 1960 unese. Tajní agenti naloží Eichmanna do letadla a pro posílení mu servírují košer jídlo. Tento den, 11. května 1960, je také velkým dnem pro Beatu, která pracuje v Paříži jako au pair. Toho dne potká studenta politických věd Serge Klarsfelda. Je to Žid. Jeho otec se vydal do rukou fašistů, aby zachránil rodinu. Sám pak zemřel v Osvětimi. To bylo něco. Já, Němka nežidovského původu, se setkávám s Židem, jehož otec byl zavražděn v Osvětimi Němci, zatímco můj otec sloužil v německé armádě. Už to vytvářelo mezi námi dvěma zvláštní vztah. V té době mezi přáteli mého budoucího muže existovala vůči Němcům značná nedůvěra. Ale já jsem si řekla, že já přece viník nejsem. Vždyť jsem se narodila v roce 1939. To moji rodiče byli odpovědní, ale já nikoli. A tak jsem pomalu zkusila za pomoci Serge, který byl kromě jiného historik a který mi dodával dokumenty a knihy, skutečně porozumět tomu, co se v Německu mezi roky 1933 a 1945 událo. Také Eichmannův proces přispěl k Beatině uvědomění. Byl to první velký proces vysílaný v televizi. Židovský Norimberk.
Tím analogie nekončí. Eichmanna obhajuje Robert Servatius, jeden z advokátů z Norimberku. Příslušník SS Adolf Eichmann. V rukou svých úhlavních nepřátel. Eichmann u soudu v Jeruzalémě ve skleněné kleci. Proces s Eichmannem trval 6 měsíců a ve světě vzbudil obrovskou pozornost. To také bylo účelem probudit mezinárodní svědomí. Položte pravou ruku na Bibli. Nepřísahám na Bibli, ale na Boha. Hlavní body obvinění. Zločiny proti židovskému lidu, zločiny proti lidskosti, válečné zločiny. Při své odpovědi Eichmann koktá. Během války, ne, chci říci po vyhlášení války, sionistický vůdce Weizmann, považoval jsem Židy za nepřátele Německa, ale... Nechci žádná ale. Chci jasnou odpověď. Eichmann diváky zklamal. Tohle není ta vypočítavá zrůda. Už to není ten arrogantní esesák, který se chlubil, že zabíjí stále více Židů. Ale to je jeho způsob obrany. Představuje se jako malé kolečko pekelného stroje. Ale tak tomu není, říká prokurátor. On osobně zostřoval nejzločinnější opatření. Prvního června 1962 byl Eichmann odsouzen k smrti. Izrael z popravy nezveřejnil žádné filmové záběry ani fotografie. Tento proces byl z hlediska honu na nacisty nesmírně důležitý. Od procesu s Eichmannem už žádný velký nacista uprchlý do Jižní Ameriky nebude spát déle než 4 týdny ve stejné posteli. I to je součást ortelu. A stejně tak Mengele nyní neustále prchá. Mengele, lékař SS z Osvětimi, který prováděl selekci deportovaných při příjezdu do tábora. Určoval, kdo zemře hned a kdo bude prozatím žít. V květnu 1960 se Mossadu nepodařilo naložit ho do stejného letadla jako Eichmanna. Mengele uprchl do Paraguaje a potom do Brazílie. Je to nejvíce hledaný člověk na světě. Daří se mu unikat jen proto, že jeho rodina je bohatá a mocná a že mocní Jižní Ameriky mají důvod ho chránit. Wiesenthal pokračuje ve svém honu na nacisty. Zvláště na nacisty z jeho vlasti. Jako je rakouský policista, který zatkl Annu Frankovou v roce 1944 v Amsterdamu. Karl Silberbauer byl odsouzen k 15 měsícům vězení za příslušnost ke gestapu. Toto jsou záběry z jedné svatby, na kterých je náhodou zachycena Anna Franková. Dívá se na normální lidi, kteří měli v té době štěstí, že nebyli Židé. Je to jediný dokumentární film, kde se objevuje. Zanedlouho se jejich rodina schová na půdě a Anna tam bude po dobu 2 let psát své dílo, které po válce vyjde pod názvem Deník Anny Frankové. Na udání jsou zatčeni a deportováni do koncentračního tábora.
Anna Franková zemřela v Bergen-Belsenu v březnu 1945 ve věku 16 let, protože byla židovka. Stala se symbolem perzekuce. Každý rok Amsterdam ustrne při vzpomínce na ni. Serge se stane advokátem a Beate se za něj provdá. Píše příručku pro dívky au pair a pracuje v kanceláři francouzsko-německé mládeže. Spolu se Sergem pokračují ve zkoumání německé minulosti. Serge udělal vše, abych pochopila, co se v Německu dělo. A já byla otevřena všem informacím. Ale určitě by to nebylo stejné, kdybych zůstala v Německu. Pro mne jako Němku bylo velmi dobré poznat novou zemi, zvláště jinou evropskou zemi, jako byla okupovaná Francie, a cítit reakce lidí vůči Němcům. Zřízení výzkumného střediska v Ludwigsburgu na jihu Německa bylo jednou z prvních oficiálních snah o shromáždění všeho, co nebylo v posledních týdnech války zničeno a co ještě mohlo být zachráněno. To umožnilo znovu otevřít procesy, jako byl proces s dozorci z Osvětimi, kteří zprvu unikli trestu. Nakonec byli odsouzeni. Je to jeden z největších poválečných procesů v Německu. Otevírá oči mladé generaci, ve které teď vyvolává pocit viny. Jak si myslíte, že k tomu mohlo dojít? Vede nás to k filozofickým úvahám. Myslím, že v německém národě existuje jistá nelidskost. Což by mohl být hlubší důvod toho, co se stalo. Všichni jsme zodpovědní. Stalo se to v Německu. My jsme součástí německého národa a měli bychom nést tíhu našich dějin. Berlín, vězení ve Spandau, 30. září 1966. Albert Speer, Hitlerův architekt, Hitlerův přítel a Hitlerův ministr, vychází z vězení jako hvězda. Speer tomu nemůže uvěřit. Po 20 letech v cele velmi zestárl a je unaven. Spojenci tvrdošíjně zamítali jakékoliv snížení trestu. Stejně jako u Hesse, odsouzeného na doživotí. Ale zjevně existují ještě Němci, kteří jsou šťastní, že Speera znovu vidí. Mohu vám říci, že jsem šťasten, že odcházím. Děkuji. Pro některé Němce byl Speer stělesněním úspěchu Třetí říše. Ale vždyť byl Speer nacistickým zločincem. Ministrem zbrojení, který prodloužil válku, utrpení a způsobil smrt mnoha lidí. Speer se stává opravdovým živým muzeem nacismu. Zveřejňuje své paměti a kniha se okamžitě stává světovým bestsellerem. On sám je televizní hvězdou. Umírá o 15 let později v Londýně, před jedním vysíláním. Zatím ale mluví a neustále se ospravedlňuje. Jedna z velkých chyb mého života, možná největší, byla, že jsem věděl, že Židé byli v koncentračních táborech. Ale já jsem si myslel, že tam jen pracují. Já jsem nevěděl, že byli, jak se říkalo, vyhlazováni. A kdybyste to věděl? Skutečně, kdybyste například viděl Osvětim, co byste mohl dělat? Nemohl bych dělat nic jiného, než říci Hitlerovi, že už nechci být jeho ministrem. A to by byl možná celý výsledek. A už jste dnes konečně pochopil, proč a jak jste mohl poslouchat Hitlera? Byl jsem velmi ctižádostivý. A
Chtěl jsem také mít část moci Hitlera. Neboť mít moc je skvělá věc. Speer nakonec úspěšně tvoří sympatický dojem. Nacismus se stává předmětem historických studií a je oddělen od své nestvůrnosti. A tak dochází k opětnému uvedení nacistů do úřadů. Stávají se z nich soudci nebo dokonce poslanci. Jeden se vyšplhá až na nejvyšší příčku. Kancléře Německé spolkové republiky. Kurt Kiesinger, člen nacistické strany a vysoký funkcionář hitlerovského režimu. Tahle situace znepokojuje manžele Klarsfeldovi, kteří myslí na budoucnost malého Arna. Jsou šokováni, když vidí, jak je Kiesinger ve Francii přijímán s veškerými poctami. Pro nejvyšší politické sféry byl tento člověk očištěn německými denacifikačními soudy. Generace, která chce zapomenout, zatímco ta následující chce vědět. Německá mládež vystupuje proti válce ve Vietnamu a proti Kiesingerovi, kterého manželé Klarsfeldovi označí za člověka odpovědného za Hitlerovu rozhlasovou propagandu. A tak jsem si řekla, Němka, která žije v Paříži a která chce jednat, to tak nemůže nechat. Beate začala psát články o nacistické minulosti kancléře a byla za to propuštěna z kanceláře francouzsko-německé mládeže. Ale bylo třeba učinit více. Nějaké neobyčejné gesto. Beate odjíždí s fotografem do Berlína na kongres křesťansko-demokratické strany kancléře Kiesingera. Dostane se až za něj na tribunu. Vší silou vrazí kancléři facku. Strážci se neodvážili použít zbraň ze strachu, že by mohli postřelit někoho jiného. Obklopí Beatu a odvádějí ji, zatímco Kiesinger, zasažený do oka, se nechává ošetřit. Beate je uvržena do cely, souzena a odsouzena na rok do vězení nepodmíněně. Ale Serge Klarsfeld je dobrý advokát. Beate po sňatku Francouzska spadá pod francouzskou okupační správu v Berlíně. Rychle je sjednána dohoda a Beate je poslána zpět do Francie a očekává odvolací rozsudek. Beate, která se po svém prvním úspěchu cítí silná, vstoupí v Německu do volební kampaně v září 1969. Je kandidátkou proti Kiesingerovi za malou stranu extrémní levice a překvapí, když nosí Arna na politická shromáždění. Kiesinger žertuje. Jestli ten malý Klarsfeld přijde až ke mně, kousne mě. Žertování se mu nevyplatí. Aktivita Beate Klarsfeldové a hnutí, které s ní bylo spojené, hrálo velkou roli v Kiesingerově prohře. Je nahrazen Willy Brandtem, opravdovým odbojářem proti Hitlerovi. Beate triumfuje, ale Serge říká, jsi jedinečná, už nemáš právo se zastavit. Na vlastní riziko a nebezpečí. Tak tohle je demokracie? Když je většina pro, tak je to demokracie. Většina byla pro Hitlera. To je demokracie? Většina, to je pravda, ale proč? Jsem Němka a jsem hrdá, že jsem Němka a jsem dobrá Němka a dobrá vlastenka. A myslím, že přesně to, co děláme, je, že se pokouším ukázat Němcům, jaké úkoly musí splnit. Není důležité, zda jsou to Němci západní nebo východní. Také není důležité, zda jsou členy pravicové či levicové strany nebo strany středu. Tyto úkoly musí splnit všichni Němci a důležité je, jelikož jsme všichni dědicové Německa, které má osobnosti jako Goethe, Schiller, Beethoven, což je skvělé, ale také osobnosti jako Hitler, Himmler a Eichmann a také třeba převzít zodpovědnost. Ani Beate, ani Serge se nechtějí zastavit. Jedna stopa vede ke druhé. V dokumentech o Kiesingerovi našli manželé Klarsfeldovi jméno Ernst Achenbach. To byl v průběhu války šéf politického oddělení německého velvyslanectví ve Francii a tudíž byl zapleten do deportací. Nyní je poslancem a německá vláda ho chce jmenovat do Evropské komise.
Beate a její antirasističtí bojovníci z Likry obléhají jeho advokátní kancelář. Achenbach do Bruselu nepůjde. My, Francouzi i Němci, chceme společně vytvořit Evropu na základě naší společné dohody. A já mám dojem, že tahle, tak říkajíc, perzekuční mánie, která se objevuje u některých, nikoli u většiny lidí, ani u vás, ani u nás, proto není dobrá. Myslím, a je to moje morální přesvědčení, že po 30 letech je na čase udělat amnestii. Ani amnestie, ani promlčení, říkají manželé Klarsfeldovi. Nahánějí byrokraty deportace ve Francii. Velitele SS Hagena a příslušníka gestapa Lišku. Manželé Klarsfeldovi mají adresu Lišky v Kolíně. Nebylo tak těžké ji najít, je v seznamu. Rozhodli se odjet do Kolína s kameramanem. Teď jsou v jeho čtvrti. Další nacista žijící v klidu, který jezdí každý den tramvají číslo 18 do práce v zemědělsko-potravinářském podniku. Jak je to možné? Je to výsledek pařížského protokolu podepsaného po válce. Pouze Francie má právo soudit Němce, kteří spáchali zločiny ve Francii. Nemohou být souzeni v Německu a ústava Spolkové republiky zakazuje vydávat vlastní státní příslušníky. A tak jsou tito nacističtí zločinci v Německu v bezpečí. Liška byl odsouzen ve Francii v nepřítomnosti na doživotí, ale tady v Kolíně nic neriskuje. Alespoň do té doby, než se v jeho životě objeví manželé Klarsfeldovi. Liška byl u toho, když Heydrich, šéf gestapa, přijel do Paříže na setkání s bezcitným Busquetem, generálním tajemníkem policie z Vichy, aby připravili zátah ve Veldiv, kde bylo pochytáno 13 000 mužů, žen a dětí. Byli deportováni do Osvětimi a do jednoho zavražděni. Manželé Klarsfeldovi chtějí bojovat proti této beztrestnosti. Skrze jednoho muže chtějí změnit zákon. Serge ho chce unést, převést do Francie a tam ho nechat zavřít. Ale Klarsfeldovi nemají prostředky Mossadu. Ukáže se, že plán není možno provést. A tak je třeba vyburcovat média. Vytvořit situaci pro Němce neudržitelnou. Přinutit je postavit se čelem k deportacím. Liška je vrah! Pryč s Liškou! Pryč s nacisty! Liška je vrah! Ano, vrah! Ano! Iniciátor konečného řešení ve Francii. Kat Židů ve Francii. Ne, pane, nebijte lidi, kteří byli v koncentráku. A tak byla německá justice přinucena jednat. A zahraniční televize si pospíšily, jako například BBC. Pane Liška, máte strach? Ne. Tak proč schováváte tvář? Nechci být filmován. Říká se, že jste zabil tisíce Židů. Cítíte se vinen? Rozhodně ne. Beate a Serge mají poslání a půjdou za ním až do konce. Stíhají také příslušníka SS Herberta Hagena, který tady právě odchází do zaměstnání, kde působí ve funkci obchodního ředitele. Jsou rozčíleni.
Mají před sebou šéfa gestapáckých katů. Při osvobozování objevili odbojáři a povstalecká policie podzemí gestapa. Tady příslušníci podzemní armády, rukojmí a odbojáři zanechali otisky rukou, než se zhroutili pod kulkami německých kulometů. Nechte mě na pokoji, říká Hagen. Beate znovu naléhá, ale v roce 1942 jste byl ve Francii. Byl jsem voják, plnil jsem svou povinnost, říká Hagen. Byl jste odpovědný za zatýkání a popravy, ptá se Serge. Rád bych vedl klidný život, odpovídá Hagen. Jak můžete vést klidný život po tom, co jste udělal? Rozhovor byl přerušen příchodem manželky a dcer Hagena a ten toho využil k úniku. Hagen poskytl rozhovor BBC, ale požádal, aby ho filmovali z profilu. Byl by tím méně k poznání. Schovává se také za první nacistické myšlenky. Necítím se odpovědným za nic. Před válkou jsem byl dokonce přesvědčen, že by se měl vytvořit židovský stát. A myslel jsem, že všechna tato opatření, deportace, míří nepřímo tímto směrem. Ale Židé měli domov v Palestíně, nikoli v Polsku v Osvětimi. Proto jsem říkal nepřímo, protože v té době, v roce 1942, se do Palestíny nedalo jet. A já jsem se mohl pouze domnívat, že židovský národ je shromažďován, aby po válce a po uzavření mezinárodní dohody mohl být odeslán do židovského státu. Francouzští Židé byli shromážděni v příšerném táboře v Drancy u Paříže a jeden z nejzuřivějších strážců tohoto tábora byl příslušník SS Ernst Heinrichson. Po 30 letech je váženým starostou Birkstadtu, malého městečka v Bavorsku. Reportáž BBC odhaluje jeho nelidskost. Tenhle dokument prokazuje, že jste deportovali i 80leté lidi. Vy jste říkal, že jste se domníval, že tihle lidé budou v táboře pracovat? Nevím. Nemohl jsem trávit čas přemýšlením, co by se jim mohlo stát. Proč? Protože to nebyla moje práce. Obyvatele jeho městečka ho hájí. Klarsfeld? To je ten, co obvinuje našeho starostu. Neví, jak se věci měly. Nebyl tam. Proč našeho starostu pořád pronásleduje? Co může prokázat s těmi svými papíry? Serge Klarsfeld se svým sdružením synů a dcer deportovaných francouzských Židů obsadí justiční palác v Kolíně. Je to velké vítězství. Proces v Německu umožněný po 10 letech tvrdošíjného boje proti pověstnému pařížskému protokolu. Serge Klarsfeld shromáždil všechny dokumenty a podepsané rozkazy. Nezvratné důkazy.
Liška 10 let vězení. Hagen 12 let. Heinrichson pouze 6 let. Všichni tři mohli dožít v klidu, kdyby nebylo manželů Klarsfeldových. Před soudní budovou stojí dav, který se nedostal dovnitř. Děti deportovaných a dokonce i vnuci. Myslím, že to měl být exemplární proces, protože to byli nejvyšší nacističtí vůdcové ve Francii a byli opravdu krutí a odporní. Jmenuji se Lida Klarsfeldová a je mi 12 let. Čím jsou tvoji rodiče? Hledají nacisty. Lovit nacisty může být nebezpečné. 2 atentáty ohrozily životy rodiny Klarsfeldových. V roce 1972 to byla bomba v poštovním balíku a v roce 1979 nálož v jejich autě. Zločinci jsou tu stále. Klarsfeldovi se nenechají ovlivnit ani zastrašit nesčetnými potížemi bojovného života. Mají povznášející poslání. Beate prohlásila: Pro mnoho lidí představujeme Serge a já určitý slib. Slib francouzsko-německého páru a navíc židovského a nežidovského původu, který se angažuje v určité věci. Jsme malá skupina bez finančních prostředků a bez podpory, ale která mění věci. Beate, obviňovaná jedněmi z levičáctví a druhými ze špionáže pro CIA, se stala jednou z osobností století. O jejím příběhu bylo natočeno víc než 10 televizních pořadů. Historie rodiny Klarsfeldových. Potkali jsme se v metru na Port de Saint-Cloud, přesně pod okny našeho bytu, ve kterém teď bydlíme. Ale největší podsta? To byl film natočený v Hollywoodu, ve kterém Beatu stělesnila Farrah Fawcettová. Vy jste Angličanka? Prosím? Are you English? Němka. Klarsfeldovi se nikdy nezastaví. Serge chce najít muže, který zatkl jeho otce 1. září 1943 v Nice. Ukázka z filmu Beate Klarsfeldová. Jednou v noci přišlo gestapo. Rodiče nás vytáhli z postele, moji sestru Táňu a mě, a schovali nás ve skrýši, kterou můj otec vytvořil vybouráním zdi za skříní. Já se jim vzdám, pak možná nebudou dál hledat. Snažil se nás uklidnit a možná měl mlhavou naději, že z toho vybruslí. Ale věděl velmi dobře, že jestli nás Němci najdou, všechny nás zabijí. Vaše jméno? Klarsfeld Arno. Pojďte s námi. Serge identifikoval muže, který zatkl jeho otce. Byl to příslušník SS Alois Brunner. Fanatický nacista, který řídil Drancy a deportoval okolo 200 000 Židů z celé Evropy. Zločinec utekl do Sýrie, kde úspěšně radí antisemickým režimům. Beate a Serge půjdou až do Damašku požadovat jeho vydání, někdy ve zvláštním přestrojení. Ale bez úspěchu. Rozhodli se, že mě vyhostí, abych je neobtěžoval, jelikož moje přítomnost jim tam od okamžiku, kdy se rozhodli, že nechtějí mluvit, nic nepřinese. Alois Brunner, který si říká Fischer, dostane bombu v balíčku a přijde o prsty. Já sám bych to nedokázal, protože to bych riskoval, že mi to vybuchne v rukou. Ale řekněme, že nejsem sám. Byl to podnět.
Nemohu říci jaký, ale každopádně dobrý. Nálož byla v časopisu o bylinkách. On se hodně zajímal o bylinky a z Rakouska mu přišel takový časopis zabalený do válce. Jako všechny časopisy. A když válec otevřel, přišel o prsty jedné ruky, takže ví, že oběti na něj nezapomněli. Akt pomsty je ale v rozporu s tím, co vždy hlásal Wiesenthal, který zrovna vydal knihu vzpomínek nazvanou Spravedlnost není pomsta. Wiesenthal dál sbírá dokumentaci. Je třeba pokračovat v honu až do posledního nacistického zločince. Dříve, než bude převzat boží spravedlností. Beate dala své knize název Všude, kde budou. Pronásleduje je až na konec světa. Tady zrovna je v Chile. Nemá strach z Pinochetovy policie. Její energie léty nevyprchala. Stále se snaží o vykoupení Německa, ale tady dosud přežívají nacisti. Chce, aby chilské úřady vydali muže, který se nyní skrývá v této nenápadné vile v Santiagu. Víte, kdo tu žije? Víte, kdo je ten člověk? Je to Walter Rauff, jeden z nejhorších nacistických zločinců. V roce 1942 zorganizoval masakr stovek tisíců Židů v kamionech, jejichž výfuky byly vyvedeny do uzavřeného nákladového prostoru. Tady je zkouška dalšího zařízení, předchůdce plynových komor. Beatu je obtížné vyhnat s plakátem, na který napsala: Nacista Rauff musí být souzen pro své zločiny proti Židům. Vyhostěte nacistu Rauffa, křičí Beate před prezidentským palácem. Stále důraznější manifestace, naléhavé výzvy Beate úřadům, mobilizace médií za účelem vydání zločince a tlak na veřejné mínění skončí, když Rauff 14. března 1984 zemře na srdeční zástavu. Na pohřbu mu přijde vzdát poslední hitlerovskou poctu mnoho podivných lidí v kožených kabátech. Jeho kamarádi z exilu. Hon pokračuje v Jižní Americe. Klarsfeldovým bude trvat 10 let, než najdou a dosáhnou vydání Klause Barbieho. Velitel gestapa v Lyonu, který zatkl a umučil k smrti muže, jenž zosobňoval francouzský odboj, Jeana Mouléna, a který nelítostně poslal do plynové komory děti z Izie. 44 malých židovských dětí a 7 dospělých, kteří je ukrývali v prázdninovém táboře nedaleko Lyonu. Skvělý okamžik. Tenhle začátek procesu s Barbiem více než 4 desetiletí po pádu nacismu. Račte se posadit, pane obžalovaný. Posaďte se.
10letá Lilian napsala Bohu tenhle srdcervoucí dopis nalezený v Izie. Serge, advokát žaloby, čte dopisy mrtvých dětí. Bože, ty řídíš, ty jsi spravedlnost, ty odměňuješ dobro a trestáš zlo. Bože, dovol, abych řekla, že na tebe nikdy nezapomenu a budu na tebe stále myslet i v posledních okamžicích svého života. Můžeš si být jist. Ty jsi pro mne něco, co nemohu vyslovit. Tak jsi dobrý. Bože, můžeš mi věřit, že díky tobě jsem měla předtím krásný život. Byla jsem hýčkána a měla jsem krásné věci, které ostatní nemají. Bože, žádám tě o jedinou věc. Nech přijít zpět mé rodiče, mé ubohé rodiče. Drama v Izie bylo velmi srdcervoucí, velmi skličující. Byl to jeden z nejodpornějších zločinů režimu, který po dobu 5 let zotročoval a mučil Evropu. Nebyla to jedna z krutostí spáchaných při řádění válečného šílenství nebo v rámci boje. Byl to akt chladné, promyšlené nenávisti a násilí v duchu vládnoucí ideologie. Pro obviněného neexistují žádné polehčující okolnosti. Barbie je odsouzen na doživotí za zločiny proti lidskosti. Umírá ve vězení v roce 1991 na rakovinu. Rudolf Hess, nástupce Führera, spáchal ve vězení ve Spandau v roce 1987 sebevraždu. Tělesné pozůstatky šíleného lékaře s Osvětimi Mengeleho, který se nakonec v roce 1979 utopil, jsou stále uloženy v ohnivzdorném trezoru brazilských kriminalistů. Proces s Paponem znovu připomíná, že zločiny proti lidskosti nikdy nebudou beztrestné a že už nikdo nemůže dát ani poslechnout zločinný příkaz, aniž by se nebál, že jednoho dne, i když třeba velmi vzdáleného, se z něj bude muset zpovídat. Že byl po 55 letech postaven před soud a odsouzen k 10 letům, to je, věřte mi, velké vítězství. Spravedlnosti bylo učiněno zadost. Lidé jako Beate a já a jako Wiesenthal jsme byli úspěšní, protože jsme byli obdarováni štěstím. Tak to je. Myslím si, že tím lze ukončit hon na nacisty. Wiesenthal byl šťastný, protože měl ženu a dceru, že nezemřeli při holokaustu. A my jsme byli šťastní, protože já jsem přece jen, i když otec zemřel, měl matku a pak Beate a pak děti a byli jsme všichni šťastní. Nemohli bychom dělat to, co jsme dělali, kdybychom nebyli šťastní. Simon Wiesenthal zemřel v roce 2005. Je pochován v Jeruzalémě. Tento film je věnován jemu a všem obětem nacismu. České znění pro první zpravodajskou AS vyrobilo ADV Studio v roce 2010.